Tak tuhle parádu vykouzl Radek Koblížek v prodloužení v zápase proti Plzni. Potvrdil, že má šikovné ruce i nohy. Ale já si myslím, že když vyhraju 1-1, tak mám dobrý start a právě na tom puku dokážu třeba se dostat do šance, takže tohle je jedna z věcí, která mě dělá potom šance v zápase. Kometa ho tedy vyslal do soutěže o nejšikovnějšího hráče projektu Extraligovánej. Znovu se hráči museli popasovat se slalomem a střelbou na dva terče v rozích branky. Střídali forehandovou a backhandovou stranu. Za každou přesnou trefu získávali bonus minus 2 sekundy. Zkuželi se, Radek Koblížek popasoval skvěle, puky letaly těsně vedle terčů. Žádný nebyl úplně přesný, čas tedy zůstal stejný. Bonusové 2 sekundy dolů si nevystřílel a končí 14. Nezdá se to, ale ono to náročný celkem, ono. Hodně zastavení, brzd, do toho ta střelba. Člověk se musí soustředit, takže není to nic jednoduchého. Šikovné ruce má i mladý útočník Motoru České Budějovice. Ani Filip Přikryl žádný z terčů netrefil, čas měl zhruba o půl sekundy lepší než Radek Koblížek. Za 31-32 bere 13. příčku. Tak terče jsou těžší než golman, tam když vám to sjede, tak občas je gol, ale tady když to sjede, tak se to nepočítá, takže tohle je těžší. Ve Vítkovicích vyslali do souboje osvědčené jméno. Petr Fridrich si totiž tuhle disciplínu vyzkoušel už loni, kdy trefil 2 terče. Letos mířil přesně pouze jednou, výrazně ale zrychlil o víc než 2 sekundy. Čas měl tedy lepší. Výsledné umístění je ale stejné jako loni. 12. pozice. Celkem jsem si na to věřil, ale právě z té levé strany, kdy je to pro praváka pro mě lehčí, tak se mi nepodařilo trefit vůbec nic. Možná to bylo tím, že jsem v tom prvním pokuse, že se mi to moc nepodařilo, tak jsem už věděl, že v tom druhém musím. Za to minule se mi v první pokus celkem povedl, takže jsem byl asi takový uvolněnější a potom to šlo líp, ale nebylo to úplně optimální teda. A teď už je tu rychlý přesun do Pardubic. Tomáš Hika je excelentní bruslař a potvrdil to i v této disciplíně. Zajel druhý nejlepší čas ze všech hráčů, kteří naskočili do této soutěže. 30-28. Puky mu ale letaly jen kolem terčů. I bez přesného zásahu byl ale lepší než Fridrich a patří mu 11. místo. Tak určitě je to moje parketa tady to, když to řeknu, ty výjezdy z těch rohů jeden na jednoho, uvolnice a rychle do brány, takže tohle mi sedí a doufám, že to budu předvádět v sezóně. Bruslaři do útoku přivedli Šikulu ze Slovenska. Robert Lantoši byl sice pomalejší než Tomáš Hika, jeden puk ale trefil přesně. Díky bonusovým 2 sekundám zapsal čas 30 rovných.
útočníka Pardubic přeskočil a patří mu 10. příčka. Určitě to šlo lepší, vždycky to jde lepší a já jsem taký typ, že neuspokojený se s málo, takže chcem být lepší, takže určitě to nebyl můj nejlepší výkon. Robert Lantoši tedy zatím vede tabulku nejšikovnějších hráčů, kteří musí v této disciplíně ukázat nejen svoji obratnost na bruslích, ale i přesnou střelu z jízdy. Další hráči už se dostali pod 30 sekund, to vám ukážeme v dalším videu této soutěže. Příště zaostříme na One Timer Challenge. Sledujte nás dál na hokej.cz a hokejka.tv.cz.